Uvnitř potím kilogramy vody, tekutiny vzácnější než krev. Ani klima na sále, která je nastavená na 28 stupňů, nepřináší úlevu. Nesnáším vedro. Nevadí mi zima. Tak ten rozdíl je značný, protože já jsem měl tu čest od pana doktora Šepka číst už jeho předchozí knihu Mise v Afghánistánu a tentokrát je to znova velmi dobrodružná četba a liší se velmi od normálního načítání knih běžných pro audio, protože je to opravdu autentický záznam, je to vlastně jako reportáž, monolog konkrétního člověka, který navíc ještě je žijící a je to pro mě trochu složité, protože mám lehký ostych, větší než u jiných děl, které načítám. Tomáš Šebek je bezesporu chlap s velkým ch. Je to jistě skvělý chirurg, je to člověk, který jde za svým cílem a plní si své sny. Pro mě je to něco, co je mi hodně vzdálené, protože já jsem proti němu, proti tomu chlapovi a maratonci, prostě bačkora, která se snaží pouze nějak naplnit nějakou iluzi přítmí studia a on to všechno prožívá a má můj obrovský respekt. Tak on tuto odpověď vlastně dává v tom svém díle. Nejenom teda každopádně v tom, co dělá, ale zároveň teda, jak o tom píše. Myslím si, že posluchači si dělají obrázek o tom, proč ho to neustále vlastně nutí nebo nutká překračovat nějaké hranice a každopádně určitě, když to řeknu úplně banálně, prostě pomáhat tam, kde je potřeba a vidí v tom velikánský smysl. Na konci té knížky, kterou já jsem právě dočetl, je právě takové kredo, které on cituje z jedné knihy, které říká jeho svatost Dalajláma a myslím si, že to je úplně přesné.